Ahoj, vítejte v dalším videu autentické češtiny. V dnešním díle vám budu vyprávět příběh o tom, jak mi ukradli kolo. Bude to skvělé cvičení pro poslech češtiny a hlavně si na tom procvičíte, jak používat minulý čas. No a určitě narazíte na nějaká slovní spojení, které se vám budou hodit. No a na konci videa se dozvíte, jestli jsem se ke svému kolu vrátil, jestli jsem ho ještě uviděl, anebo jestli už je nenávratně ztraceno. Tak poslouchejte až do konce. Stalo se to před 2 lety. Já obyčejně jezdím do práce městskou hromadnou dopravou, neboli MHD, ale v létě občas vyjedu do práce na kole. Takhle jednou jsem jel do práce na kole a pozor, bylo to nové kolo. Dostal jsem ho k narozeninám asi před 3 měsíci. Kolo bylo svítivě zelené a něco mezi horským kolem a silničním kolem. No, do práce to bylo nějakých 15 kilometrů v kopcovitém terénu, takže to byla taková pěkná ranní rozcvička. Pracoval jsem ve společnosti T-Mobile a kolo jsem si zamykal na venkovním parkovišti před budovou. No, ještě jsme měli podzemní parkoviště přímo v budově, ale to se mi nechtělo. Říkal jsem si, co by se asi mohlo stát. Tedy bylo to před budovou sice, ale bylo to za závorou, no a byly tam nainstalované kamery. No a právě jednou jsem odešel z práce a hledal jsem svoje kolo, které mělo být zamčené před budovou a vyděsil jsem se, protože jsem ho tam neviděl. Říkal jsem si, jestli jsem ho nenechal někde jinde, ale to nebylo možné. Nevěřil jsem vlastním očím. Kolo bylo pryč. Ten zloděj byl velice drzý. Podlezl tu závoru, odstřihl zámek, no a kolo odvedl pryč. Také jsem zjistil, že mi i s kolem ukradl pumpičku, moji oblíbenou brašnu na kolo, světla a další věci. Ano, byla to moje chyba, neměl jsem to na tom kole nechávat. Já vím. Navíc smůla byla v tom, že ten zloděj to kolo odvedl ve 3/4:5. To znamená asi 1/4 hodiny předtím, než jsem se na to místo dostal já. Kdybych šel z práce o 15 minut dřív, tak jsem ještě kolo měl. Hned jak jsem to zjistil, volal jsem na policii a doufal, že mi pomůžou. Vždyť tam pro boha byly ty kamery. Přece něco musí tam být vidět, říkal jsem si. No a také bylo. Zloděj tam byl pěkně zobrazený, dokonce mu bylo i vidět do obličeje. Šel jsem na policii a tam jsem strávil asi 2 hodiny a dělal jsem kompletní výslech. Jak se to stalo, co mi bylo odcizeno, jaká hodnota a tak dále. Jestli jste někdy byli na policii, tak víte. Dodal jsem i podklady z těch kamer, no a bylo mi řečeno, ať počkám nějakých 14 dní na vyjádření. Už tenkrát jsem z toho neměl moc dobrý pocit. Po měsíci jsem konečně dostal to vyjádření. Zloděje se nepodařilo dopadnout a kolo jsem už nikdy neviděl. Od té doby jezdím zase na svém starém kole.
No a raději ho zamykám vždycky ve spodních parkovištích, které nejsou na očích a které jsou pěkně pod zámkem. Ale mezi námi. Pro mě to zase taková ztráta nebyla. Já si totiž na to kolo nikdy pořádně nezvykl a radši jezdím na tom starém. Takže v jistém smyslu mi ten zloděj vlastně udělal radost. Kdyby mi to kolo neukradl, tak na něm musím jezdit, protože to byl dárek, že jo? Tak z dnešní lekce je to všechno, ale určitě si ještě poslechněte vyprávění o tom, co mají rádi Češi. A pokud ještě nejste přihlášeni k odběru, tak se určitě přihlaste, aby vám neunikla žádná další videa ohledně českého jazyka. Tak se mějte hezky, no a uvidíme se příště. Ahoj!